Tak musím se přiznat, že jsem se dala před nějakým časem pár takových cílů, co bych chtěla v Čechách dokázat. A jedním z těch cílů bylo právě dostat tady pozvání do show Jana Krause. Takže jsem samozřejmě neodmítla, ale naopak jsem to přijala. A když jsem si právě řekla, že pokud budu pozvaná a nebude to po nějakém obrovském skandálu, který bych někde provedla, což jsem teď nic takového neprovedla, takže už tak jako jsem respektovanou součástí českého showbiznesu, tak jsem na to pyšná a jsem moc ráda, že jsem tady. No tak to určitě nemám, a protože jsem viděla spoustu dílů tohohle pořadu, protože mě to moc baví, tak samozřejmě se modlím, aby to nebylo nic krutého, ale těším se, je to prostě výzva a myslím si, že by se mohl třeba zeptat na rally, to už bych byla fakt ráda. No já bych jich měla docela hodně, ale protože nejsem úplně takový ten člověk průbojný, tak asi bych se ho nezeptala. Ale já bych třeba s ním natočila 5 rad, jak být úspěšným moderátorem. já se hrozně těším. Já se těším, samozřejmě mám adrenalin stejně jako před rallym, protože tam taky nikdy nevíte, co vás čeká, ale těším se moc. Je to prostě výzva a ty mě baví. Takže snad to nějak dopadne a nepůjdu se pak oběsit domů.